Dneska proběhlo druhé setkání českého She-Excel klubu. Tentokrát jsme se sešli v Colorédu Mansfeldském paláci, pozvali nás sem organizátoři design bloku a naše členky měly možnost shlédnout expozici. Na co se český She-Excel klub zaměřuje v současné době, jsou dva projekty, ve kterých propojujeme jednak biznisovou a jednak charitativní, nebo chcete-li neziskovou sféru. Jedním z těch projektů je pomoc dětskému a dorostlovému detoxikačnímu oddělení nemocnice pod Petřínem, ve kterém působí sestry Boromejky. A druhým projektem je pomoc mladým designérům, který působí pod design blokem. Už máme první konkrétní výsledky a věříme tomu, že jsme se vydali tím správným směrem.